kapitola 0 až 20b, strana 5, cvičení 1, tuto slovní úlohu již máme, tuto také a zbývá tato třetí. Přečteme si její zadání. Táta koupil pět košíků třešní a čtyři košíky jahod. Teta Eva koupila 15 košíků třešní a čtyři košíky jahod. Kolik košíků ovoce koupil táta a kolik košíků ovoce koupila teta Eva? Znázornění: táta. Pět košíků třešní, jeden, dva, tři, čtyři, pět. A čtyři košíky jahod. Plná kolečka: jeden, dva, lepší, tři, čtyři. Celkem pět plus čtyři já si to napíšu sem ještě jednou, protože tady to mám písemně a počítám od spoda nahoru. 4 plus 5 rovná se 9, já si to sem také zapíši, takže vím, že ta koupil 9 košíků ovoce. Teta Eva, teta Eva, 15 košíků třešní, tak to je těch 10 a ještě 5 k tomu, to je 15. A já z této té pětky udělám pomocí desítky 15 a ty 4. Výborně. To je kolik je to dohromady? Já jsem věděl, že 5 plus 4 je 9. 15 plus 4 rovná se 19. Ještě si to mohu zkontrolovat tady na tom písemném. Počítám ze spoda nahoru a. Vždycky ten zadní sloupeček dříve 4 plus 5 je 9, 0 a 1 rovná se 1, také 19. Takže Teta Eva koupila 19 košíků ovoce. Ale já jsem se především naučil počítat. Takovéhle příklady úplně jednoduše, protože vím, že 7 plus 1 rovná se 8, takže vím, že 17 plus 1 rovná se 18. Ale může to být ještě těžší příklad. Třeba 5 plus 3. 5 plus 3 rovná se 8. 15 plus 3 rovná se 18. Takže tomu rozumíte, dokážete to používat. Přeji vám, abyste to vždy vypočítali dobře.